jsem již 6. rokem členem Smart Network a ačkoliv je nepodnikám, tak mi členství přináší mnoho výhod a to, že se mám zde možnost potkat se s řadou podnikatelů, lektorů, manažerů, kteří pro nás, pro naši Mendelovu univerzitu přednášejí a zároveň vedeme různé podnikatelské a vědecko-výzkumné projekty. Za dobu těch 6 let jsem mohla navázat spolupráci jak na úrovni biznisové, ale také i celospolečenské, kulturní a jiné, a tudíž vidím v tom mnoho výhod, které přesahují samotný biznisový prostor. Určitě členství ve Smart Network doporučuji.